Hej, tam udělej to gameovky, přesně. Piju já. Piju rád. Destilaty umím pálit. Na zdraví. 6 kozenek. Koza se mi oběsila. Do očí zručenou dívat. Kozy se mi oběsily. No, to bych... Hej, Hanis, nevěří mi to na tu klávesnici, vole. Jo no. Co jsi byl monitor? Já bych tě zabil, vole, bych mi to zaplatil všechno, vole. Bare. Ty to vylíváš, nebo ty máš málo? Čau. Na zdraví všech kozenek. Beranek. Dá beránka, vole. Tak na zdraví, a teď všichni k sobě, pojďme, nepřemůžu. Hej, na ten můj počítač ne, vole. Na zdraví. Hej, Na zdraví všech kozenek. Teď mi to polijete, vole, já vás zabiju. Prebrate. Dobrá. Vůbec nemohu si kůži, vole. Hladí. A to se pak nezatí, to je dobrý. Jo no, ale já se napiju. Tak já nejsem jak hovado, jak ty. A nemá vůbec na sránou. Ale tak ne to už. Je tam ale